Vyhodnocení, doufám, že to nikomu nic nestalo, jestli někomu to stalo, že to bylo jenom hodně malýho. Tak začneme nejlepšíma hráčema z jednotlivých týmů. Tak za Lochovice, Císař. Tak, za Žebrák něco Uník. Libomyšl Adam Jaňour. Tak, Cerhovice Šimek. Lejčo, Komínek Petr. Tak a teď vezmeme vyhodnocení pořadí. Na 5. místě se skórem 2,16, 0 body, Vitalan Libomyšl. Tak, 4. místo, skóre 2,12, 3 body, Union Cerhovice. Standardní 3. místo, skóre 9,5, 6 bodů, to je Zaječov. Tak, na 2. místě, skóre 12,4, 9 bodů, Spartak Žebrák. A jako první v Zaječově skončili se skóre 13,1, 12 body, Slovan Lochovice. Tak já vám děkuji za účast, hodnotný sportovní výkony a příští neděli se sejdeme. V Lochovicích, no. Sportu!